Strana 35, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pomocí procent vyjádřete, jaká část celků je vybarvena zeleně. Vybírejte pouze z nabízených možností. Hmm, tohle vypadá zajímavě. S čím já jsem se zatím setkal? Zatím jsem se setkal s celkem... Tak, to bylo 100%. Potom s polovinou celku procenty vyjádřeno, 50%. No a ještě se čtvrtinou, což je 25% a přidám k tomu ještě 3 čtvrtiny. 75 Tak a podle této pomůcky si myslím, že byste dokázali to odhadnout sami. Tak se o to pokuste. Přerušte si video. Tak máte? Tak jdeme na to. Tady zelená část oproti celku. Strašně malinká a je to nejmenší část a tady vidím nejméně 4 tak to bude ta. Tohle je trošičku méně než polovina. A polovina je 50% a tady trošku méně než 50 je 48. Tohle je blízko 3 čtvrtě. Je to víc jak 3 čtvrtě, víc jak 75%. Jo? To bych řekl, že by mohlo být 89%. Tak a tady je to méně než jedna čtvrtina a více než tadyhle ten žděbec, takže 10% bych dal sem. A tohle je zase o trochu více než polovina a polovina je 50%. Takže takhle jsem to úvahou rozřešil a no bezvadný. A jak jste byli úspěšní vy? Já si myslím, že taky. Tohle nebylo těžký.